Melodí z muzikálu Andrew Lloyd Webbera Jesus Christ Superstar jsme otevřeli druhou část našeho dnešního koncertu věnovanému 35. výročí narození tohoto dechového orchestru mladých. Tato skladba, kterou jste, dámy a pánové, vážení a milí posluchači, právě slyšeli, zazněla v letošním roce na mezinárodním soutěžním festivalu v německém Beslu, kde dechový orchestr mladých získal hned několik ocenění. Jednak získal první místo pro dechové orchestry mladých v kategorii koncertní dechová hudba. Dále první místo bylo uděleno mažoretkám Základní umělecké školy Příbor. Orchestr získal cenu diváků, cenu pro nejlepšího dirigenta a cenu pro absolutního vítěze Euromusiktage 2008. No a jestliže jsem v této chvíli... Thank you.
Všimli jste si, to máme rozdělené, aby se pan dirigent neunavoval. Já postavím orchestr, on ho posadí. Takže jestliže jsem se zmínil právě o mažoretkách, pak musím doplnit, že jejich první vystoupení se uskutečnilo 1. května roku 1984, a to pod vedením paní Jarmily Bártové. No a za 9 let na to rovněž 1. května, ale již roku 1993, poprvé vystoupili pod vedením paní Světlany Ivasivy. No, tolik z historie a teď už nás čeká trumpetové mambo, skladba, jejíž autorem je opět Adam Hudec. Jako solisté na trumpetu se představí Petr Štěpán a Martin Sklenovský. A orchestr bude řídit dirigent dechového orchestru Základní umělecké školy v Povážské Bystrici Michal Broska. Petr Štěpán, Martin Sklenovský a pan dirigent Michal Broska. V našem programu jsem již zmínil vystoupení
dechového orchestru mladých v České televizi v přímém přenosu koncertu ze španělského sálu Pražského hradu v rámci soutěže Concerto Bohemia v roce 2003. Poprvé se však dechový orchestr mladých objevil na televizní obrazovce už v roce 1978. Bylo to 28. prosince v pořadu Neděle v klubu. Pro Český rozhlas natáčel orchestr 25. března 1999, ale pro Československý rozhlas do roku 1991 uskutečnil celkem 23 natáčení. První kontaktní disk natočil dechový orchestr mladých v roce 2003, druhé pak o dva roky později v roce 2005. V loňském roce také vyšlo první DVD tohoto orchestru. A všechny tyto aktivity jsou pečlivě zaznamenány v kronice orchestr, kde jsem se mimo jiné dočetl, že ve dnech 10. až 15. července 1996 se v Mainzu konala mezinárodní konference, na níž přednesl zprávu k 500. vystoupení dechového orchestru mladých Příbor a o jeho profilu Tomáš Hanschl. Dozvěděl jsem se také, že 28. května roku 1989 v Úpici byla udělena dechovému orchestru mladých cena Českého hudebního fondu za systematické uvádění soudobé tvorby. No, tak tolik z kroniky, teď opět pojďme do současnosti. Čeká nás totiž Pán prstenů. Autorem hudby k filmu natočeném podle knižní předlohy je Howard Shore. Skladba zazní v aranžmá Antonína Mihulenky pod taktovkou uměleckého vedoucího Ivo Lacného. Thank you.
Thank you.
Jako čtvrtá skladba v pořadí dnešního koncertu zazněla slovenská lidová klarinetový čardáš. Následující skladba v pořadí 11. je rovněž slovenská lidová a má název A já taká dzivoška. Zaranžovali Vladimír Studnička. Vladimír Studnička, to je muzikant tělem a duší, skladatel, aranžér, hudebník, dlouholetý bývalý hudební režisér Českého rozhlasu v Ostravě. Jeho skladby nechybí ani snad v žádném repertoáru dechových orchestrů či folklorních orchestrů. A Studnička, pokud to jde, nechybí na žádném setkání dechových hudeb či folklorních souborů. Jako dirigent řídil snad mnohé z nich dechový orchestr mladých, nevyjímaje. Ve skladbě A já taká dzivoška, která zazní v jeho aranžmá, se jako solistka představí Irena Laníková. Poprvé s tímto orchestrem vystoupila jako zpěvačka 8. dubna roku 1997. No a tehdy před 11 lety zaspívala píseň Michala Schneidera Trnavského Růžičky. Tak tedy dechový orchestr mladých, dirigent Ivo Lacný a jaká to dzivoška Irena Laníková. Dzivočka, cingilingi bom, ráda vyjem pírečka, cingilingi bom, ráda vyjem, ráda dám, cingilingi bom, bom, bom. I za kalop zakladám, cingilingi bom. Rada vyjem, rada dám, cingilingi bom, bom, bom. I za kalop zakladám, cingilingi bom. A já taká, ak i mác, cingilingi bom. Čarné oči musím mác, cingilingi bom, čarné